Mám tady otázku od diváka na YouTube. A Radim se ptá, naše populace, myslím Evropa, vymírá. Porodnost je nižší, než tomu bývalo dříve. Co to pro nás znamená? Trochu z toho dedukuji, že bude muset časem klesat cena nemovitostí, protože jich bude hodně a nebude taková poptávka. Takže Radimova otázka je, jestli je dobré vůbec investovat do nemovitosti, když populace Evropy vymírá a méně lidí, což logicky znamená, že nemovitosti, které máme, nebudou obsazené a tudíž cena nemovitosti musí jít dolů. Takže jestli nemovitosti jsou nebo nejsou dobrá investice. Nezabýval bych se prognozami na 50 let dopředu, protože ty se můžou jedným šmahem pera změnit. Dejme tomu, že poslanci v Evropské unii někde v Bruselu řeknou, že prostě změní nějak zákon, změní pravidla hry. Řeknou, že nemovitosti jsou staré, musí se ty nejstarší zbourat a musí se postavit místo toho nové. A to se může změnit ze dne na den, takové nějaké pravidlo. Můžou vzniknout nějaké státní pobídky, daňové úlevy pro lidi, aby měli více dětí. To znamená, že potom Evropská unie a její populace nebude vymírat. Vem si třeba, že když jsem se přistěhoval do Velké Británie v roce 2004, tak Británie měla kolem 59 milionů obyvatel. Dneska, rok 2018, podle Wikipedie má kolem 64-65 milionů obyvatel. To znamená, že přibylo o necelých 10% obyvatel Velké Británie od roku 2004 za 12 let. To je obrovské číslo, obrovský skok. Česká republika má zhruba plus minus těsně nad 10 milionů obyvatel, pořád stejně. Já jsem teďka v Thajsku, trošku tady prší, tak jsem tady pod deštníkem. Židle je tady mokrá, nemůžu si na ní ani sednout pořádně. Snad ten kravál tady z ulice za mnou nebude moc hlasitý na tomhle podcastu. Jestli ano, za to se omlouvám, ale za druhé jsou nemovitosti, které třeba v důsledku jejich stáří zbourat. Například panelová sídliště nemají před sebou dalších 100 let, podle mě. A to už jenom z estetického důvodu, to se vůbec nebavím o technologiích. Zrovna dneska vyšel článek v Hospodářských novinách, že od roku 2020 se budou moct stavět v České republice pouze domy, které jsou ekologické. Protože 40% veškerých emisí v Evropské unii pochází z budov, obhospodařování budov, které jsou neekologické. Takže tohle je další věc. Jak mi můžeš poslat svůj dotaz? To je buď to na Messenger, nebo na Facebook Adam Vojnár, Adam Vojnár s dvojitým V, nebo jako Radim mi poslal tuhle otázku na e-mail adam.vojnar@hurá-dosvieta.cz nebo na Instagram Vojnár Adam a nebo na YouTube do komentáře Adam Vojnár Anglie. A ten nejlepší dotaz vždycky vyberu a každé úterý zodpovím. Jestli máš zájem o osobní mentoring, dělám osobní mentoring, buď to face to face, osobně se setkáme a můžeme pokecat o tvých cílech, o tom, co chceš dělat s nemovitostma. Podíváme se na to z hlediska 5 různých druhů nejzákladnějších strategií pro investora do nemovitosti. Mrkneme na to, co chceš, aby nemovitosti pro tebe dělali, jakou investici vlastně očekáváš z těch nemovitostí, jestli je pro tebe důležitý měsíční příjem, nebo aby nemovitosti rostly na ceně, nebo jestli chceš co nejdříve, třeba během pár let, aby nemovitosti nahradily díky pasivnímu příjmu tvůj příjem ze zaměstnání a chceš si třeba cestovat někde po světě a mít tento příjem a spravovat svoje portfolio přes telefon, přes notebook, někde z druhé strany zeměkoule. Proč ne? Dělám osobní mentoring v Brně, někdy v Ostravě, a nebo je taky možnost přes Skype. Takže mě kontaktuj na jednou z výše uvedených kontaktů, které jsem zmiňoval, anebo pod
tímto videem, pokud se díváš na YouTube, nebo pokud posloucháš podcast, tak v popisku podcastu jsou moje kontaktní údaje. Budu rád, když se na mě obrátíš a můžeme prokonzultovat to, co od investice do realit očekáváš právě ty. Ale zpátky k tomu podcastu, zpátky k dotazu od Radima. Za třetí. Staré nemovitosti neodpovídají novějšímu standardu stavění. Takže ty, které nelze opravit, bude nutné podle mě zbourat a postavit jiné. A dostávám se za čtvrtému bodu, a to je, že funguje volný trh, nabídka, poptávka. Když se nakáže někde, že se nemovitosti musí zbourat, protože jsou vybydlené a už se nedají opravit, tak jako v Karviné třeba je několik činžovních domů, kde prostě desítky, ne-li stovky bytů se během pár let zbouralo. Tak funguje volný trh v tom, že přijde developer, zjistí si, jaká je nabídka a poptávka v daném místě, a když sejme třeba 500 bytů, tak určitě nepostaví 500 nových, těch samých nebo podobných. Prostě podle té poptávky postaví ty byty, třeba jich postaví jenom 100 pro jinou skupinu lidí, než ty byty, které byly zničené a zbourané. To znamená, že prognózu na dalších 10, 20, 30, 50 let tím, že Evropa vymírá, nelze tak jednoduše udělat. Nedělal bych se s tím proto teda těžkou hlavu. Je tady mnoho proměnných, jo? A každý rok může být všechno úplně jinak. Důležité je vybrat takovou nemovitost, která i v lokalitě, kde jsou volné byty, tak aby vydělávala. Já jsem třeba koupil byt v Karviné, kde, jak jsem už říkal, bylo tam strašně moc bytů vybydlených, některé se zbouraly, hodně jich je volných. Na Ostravsku jsou tisíce volných bytů po OKD, kde nikdo nechce bydlet, protože nájemné je tam enormně drahé a spousta těch bytů je už taky vybydlených. Tak i tam se dá vydělat. A dá se vydělat slušně, protože ten trh má zase i úplně jinou dynamiku, než třeba trh v Praze, nebo v Brně, nebo v Olomouci, nebo v jiných městech, nebo na vesnici. Je důležité znát tamní prostředí. Je důležité vědět, kde ta nemovitost, kterou chci koupit, je, kde je ten můj zákazník, na koho mířím. Jestli mířím na střední vrstvu, vyšší vrstvu obyvatelstva, nebo na ty, co potřebují sociální dávky, a podle toho vyberu lokalitu, protože lokalita je enormně důležitá. I když někde můžou jít nemovitosti dolů, jako třeba na Praze 1 nebo na Praze 2, stagnujou a za poslední rok šly údajně skoro o 10% dolů. To ale neznamená, že všechny nemovitosti v Praze šly dolů. Jsou místa v Praze, kterých je drtivá většina, kde šly nemovitosti pořád nahoru. A jsme zase zpátky u té lokality. A je třeba vybrat takovou lokalitu, kde i když v daném městě jsou volné byty nebo jiné nemovitosti, tak prostě zrovna o to tvoji nemovitost bude velký zájem. Protože si vybral dobrou lokalitu, jsou tam blízko školy, je tam blízko MHD, je tam klid, nemovitost nějak vypadá, má nějakou kvalitu, sousedí jsou nějací. Jo, takže ke všemu tomu je třeba nějakým způsobem přihlédnout a netrápit se s tím, že dneska, v dnešní době, jde populace Evropské unie nebo celé Evropy se snižuje. Tím bych se vůbec netrápil. Třeba paneláky, dneska ještě člověk na to dostane hypotéku, takže to znamená, že banka počítá s tím, že ta stavba je ještě v pořádku, ale za 20 let už to tak nemusí být. Už to může být riziková stavba, na kterou člověk nedostane třeba 20-letou, 30-letou hypotéku. Protože půjde o domy, které banky nebudou chtít financovat. Protože nebudou mít pocit, že jejich peníze tam jsou schované a ochráněné. Já díky za tenhle dotaz Radimovi. A přišel akurát včas, kdy jsem ho vybral schválně z toho důvodu, že dneska jsem četl v Hospodářských novinách zprávu, že o domech a o stavbách vůbec od roku 2020, že se změní na základě čeho lidi dostanou nebo nedostanou stavební povolení, a že od roku 2020 pouze
ekologické budovy budou moct být stavěné v důsledku špatného vzduchu, v důsledku toho, že většinu nebo skoro polovinu emisí v celé Evropě vydávají budovy. Takže díky Radimovi, díky všem za poslech tohoto podcastu. Teďka trošku netradičně z Thajska a těším se na další čtvrtek. Na tento čtvrtek za 3 dny už bude druhý díl podcastu s Martinem Fardášem. Jeho první díl vypadá na jedno z nejsledovanějších videí, nejoblíbenějších videí, které jsem vůbec natočil. Takže zvu tě na poslech prvního i druhého dílu tohoto rozhovoru s Martinem. A já to budu muset tady zabalit, protože mám pocit, že mě sežerou pomalu komáři. Tak jo, díky, měj se, ahoj. Video je možné sledovat na YouTube, podcast je možné poslouchat na Spotify, SoundCloud, Anchor nebo Apple, Google Podcast a ještě na jiných menších serverech, které se zabývají podcastama.